Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, ty a za dva díly jsme stihli postavit mob trafku, snad ještě bude fungovat. Tak čau, teď je tady ke Michal, vítám vás u 133. dílu mojí nekonečné série a jak jste již ještě poznali, tak jsem zase tady u svojí rozdělané mob trapky. Já jsem teďka si byl za kamerou pro... Tady vidíte další šutry, plus tady nějaký dřevo na žebříky, aby se měl nějaký přístup tam nahoru. Tady nám pěkná hudba, když dvojnásobná, tady jsem si projel i pro nějaký perly. A to musím malinko přece jenom... Takhle, no. Ale co ta druhá? Čas, tak nechám dohrát tady tu a potom to malinko oslabím. Tak jo, čili jinak já si pouštím stopky, dneska máme teda neděli, 17. dubna, teď je 14:30 odpoledne, tak stopky běží. Jo, tady ta hudba. Prostě. Jinak jak vidí, no vlastně já jsem si to vyresetoval, to je jedno. No, byl jsem tady doma, no, chtěl jsem vám to ukázat, jak jsem se portoval. Tak, takže tak, a tak, uděláme si žebříky, budeme mít nějaký, tady to bude stačit, takže tady to si tady nechám. A tohle si tady nechám, že tady to by mi se mělo být akorát. Jinak teda ještě tohle. Takto. To je hustý, jak takhle zůstal otevřený. No je zajímavé, protože jsem v singlu, proč to mám takhle to hraje, když mám tady ten game menu otevřený. Zajímalo by mě to docela. Nevím, tady to už se může zaslabit tím pádem. Ačka, to je zase málo. Chtěl se trošku slyšet takhle, na 32. Tak já si tady teďka udělám nějaký přístup, takže třeba tady odsad, z této strany. Tak, jak krásných 60 FPS, není to jako minulý, když se mě to tady lagovalo, počkejte, tady je vlastně mrak. Aha. Já už myslím, že jsem na konci. Aha! Počkej, jak mě to nemohlo vyjít. Jak jsem to dělal vysoký? Asi 4. Jak jsem to kurňa dělal vysoký, že to nevím. Jak to jen to nevyšlo? To mě teďka zajímalo. No nic, tak si vezmeme ještě ten stack, no. To už je jedno, to už nás spasí. A ještě jsem si toho teda udělal tolik. Tak jo. Tady tam teda přilezeme. Pojďme se zase zajdu dolů pro šutry a budeme pokračovat ve stavbě. Ten mrak mě tady hrozně vadí. Tak, a jsme nahoře. Ej, ty mraky jsou hrozný, ale. No nic, mám ty peruly. Mám ty peruly, když chci tady ty dva, ty mám ještě z minula. Dobré. Tak. Ty mraky ale možná vypnu. To ty perly, počkejte, jeden tak si vezmu, že ten se bude hodit teďka. Tak jako nabereme šutry. Ne, myslím, že mě budou stačit nějak 6 taků a radši se vezmu tolik. Ne. No víte co, já se vezmu ještě možná do toho jeden stack, ten už mě nezničí. A budu pokračovat s těma 13, začnu. Tak jo. Tam to vezeme zpátky nahoru. Teďka jak já to budu potřebovat, takže tady už budu padat, čili já tady odsaď budu potřebovat, že tady to už je jeden blok. A od něj budu potřebovat... Ještě 6 teďka vystavit sem. Do strany.
No počkejte, já pojedu takhle a pojedu... Počkejte, jak o to má být plocha 20x20, co? Já myslím, že to má být plocha 20x20. No, já to budu počítat na jistotu, tady budu počítat, že bude voda tady v těch... Tady takhle z těch stran poteče voda, že... Tady ten žebřík tady o tom nebude. To, co je skopu, ten sloup toho žebříku. Stejně jako, že potom třeba skopu tam ten sloup do té vody, co vede. No víš, nemyslím, že se možná mohl nechat. No já zase potom udělám portál. Máme třeba někam, jak jsou ty truhy teďka. Tak, ale co se teďka budu potřebovat, že tady to je jeden blok, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Takže určitě to tady takhle ještě napojíme. Takto. To uděláme kanál, připravíme. A potom vyzkoušíme, jak ta voda poteče. Tak, takže když tu vodu plácnu sem na ten kraj, tak se dosteče na druhou stranu, což nechci. Tak, jak to udělá, jak to odzkoušá, jestli to teče. To není tak jinak. Ale jako se to zase dosteče blbě tady tím směrem dolů. Teče, teče. No, dobrý, ale ty mraky mě fakt vadí. Kde jsou mraky? Quality, ne. Detaily, jo. Off, dobré. To je lepší. No nic, tak tady budou ty spawnovací plošiny, čili tady budou takhle dva mezera, čili tady na tom už bude ta plošina první. A já tady prostě udělám takhle teďka okraj. Tak to samý na týhle, tady na tom bloku. Děláme prostě teďka takhle okraj. Už tady to uzavřu, že stejně to tady bude uzavřený, takhle. Tak, teďka to vyzkoušíme teda, jak to teče. Tak to ukaž. Oblok ještě, já to potřebuji ještě oblok lidi. My tady ty dva ještě odkopeme. Teda myslím, že to bylo oblok, ono to možná bude o víc. Zkusíme to teďkon. Kto? Kaš? Ano, přesně, teď to teče úplně přesně. Ale vodní proudy ty se budou věnovat někdy jindy. Ne dnes, tak to. Tak. A to samý bude tímhle tím směrem. Když ho tady takhle naznačím, tak. Potom to samý bude samozřejmě tímhle směrem a... Jasně. Ne, to jsem nechtěl. A tohle už jsem vůbec nechtěl, sakra. Takto. Ten žebřík tady bude docela problém, co? No to vždycky ve tom, co se bude moc dát trefovat perlo. No, bude to takový problém tady to. Co se nahoru dostávat. No jestli, jak to je tady dlouhý? To je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Osm bloků, takže již tady to je jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 8. Teďka to tady vyplníme. A tady to aspoň jde takhle. Tak, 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 tak. Našli mě šutry, takže přezbrojeme na další stack. Počkat, teďka to ještě takhle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Potom vyzkoušíme, jestli všude ta voda doteče ze všech kanálů. Vyzkoušíme to tak, že nám prostě plácnu vodu do toho kraje a uvidíme, jak to doteče. Krásných 60 FPS, s tím se hraje úplně jinak než v pátek, když se mi to tady sekalo. Takhle ještě, teďka to je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pokud budu mít nouzi, nemusím. Když stačí, jak šel do bridge minovat a ty zásoby mám zpátky. Tak to. Tak. A
Tak, tak, tak. A zase mě to došlo, nebo mě to ještě vidí těch pár bloků. Nic tak. Tak jo, jdeme testovat. Takže... jeden kanál. Krása. Tady máme otestovaný. Druhý kanál, tady. Pěkně. Krát, že si budu muset někde ještě udělat nekonečný zdroj, tady. Třetí kanál, no výborně, všechny souhlasy. A tady vlastně teďka budou ty plošiny, že tady pospojujeme ty rohy, ale... máme noc, sakryš, já se jdu ještě dolů v rychlosti vyspat. Dobrý, už jsem se, že se nestihnu zachytit a že spadnu až jdou do moře. Já tady nemám postel. Mě šibne. Nic, tak jdeme nahoru a musíme tam nahoře osvítit. Sám nic nenaspawnuje. Rychlosti. Ach, pojď rychle nahoru, když se tady něco spawne. Tak to. Tak to. Tak. Poslední, tak dobré. Tohle by mělo stačit. A tamhle dole, tam to je osvícený, dobrý. Tak, takže teďka šutry a tady to spojíme, to budou ty spawnovací plošiny. Tady spojíme teďka tyhle ty rohy. Tak to, prostě to spojíme. Aha, já jsem to zase oblok přepísk, takže takhle. Teď se modlím, že ho chytím? Nechytím, sakra. Tady další shooter high, to už je několika, tady jich ještě spadne hodně. Tak a potom se tohle vyplní, teďka uděláme tohleto, že... tak pojď. Jídat to, a zase to nepřepísknu o ten blok. Tak to přesně. Výborně. Hej, můžeme pokračovat, to budou ty spawnovací plošiny. Ale vlastně taková velká tam obtravka potom bude. Ještě, jo. Už nám že ty bloky mohl počítat, ale to je jedno. Takhle přesně zase. Tudy. Borně. Poslední. Pak to asi střihnu to vyplňování, protože to si myslím, že je docela nezáživný, že to potom střihnu asi. Já teď jsem to zase přepísk. Mluvím že to, o tom, že to střihnu a přepísku, tak zase další blok háj. A už to ani nekomentuju. Poslední shooter, nemohlo mě to ještě vidět, těch pár bloků. Tak. No. A jak to máme, tady máme 4 spawnovací plošiny, samozřejmě šlo by potom udělat ještě druhý patro, já uvidím podle toho, jak to bude potom efektivní. No nic, teďka to asi střihnu a musím se až to mít vyplněný. Tak jo, čili za chvilku jsem tu. Tak jo, jsem zpátky, je to asi 5 minut, co jsem to střihnul a už tady udělávám poslední, tak torči. Takže takhle to teda teďka vypadá, vyplnil jsem to, sežralo to asi nějaký 300 kg, takže docela relativně v pohodě by se dalo říct na ten materiál. Čekal jsem, co bude náročnější, teda no počkám, že dávám tu torči. No a teďka, teď mě čeká to, že tady ty spawnovací plošiny tam navýšíme o... do týhle výšky? Ne, počkal, oblok níž. Takhle, že to bude vlastně vysoký 4. Teď to je 3. Ne, dobrý, kurně, kecám, 3 to má být vysoký, až takhle. Tak to... a já ten vnitřek asi, no já nevím, jestli ho mám nechat dutej. Nebo jestli to mám vyplnit. No teoreticky, když bych to vnitř osvítil, tak bych to vyplňovat nemusel. A mělo by to být v pohodě, jakž takž. Já nevím, teďka jestli to mám vyplnit, že nějak to bude šutru a šutru. A to jich tady snad ani nemám sebe teďko. Já nevím, to asi to mám vyplňovat, nebo jestli toho nechá kladu, že jsem prostě plásnu těch rohů torči. Jaký tady je světlo, jestli to tady tam můžou spawnout. To vidím světlo. 15, 5, 9, 8, 9, tady hlavně tady ta uhlopříčka, 9, 9, dobrý. Teoreticky se tady, kolik je třeba tady v rohu, 8, tady v rohu,
8, takže jako teoreticky se tady nemuseli spawnovat. No a to pro jistotu vyplním ono. To už je jedno. Stejně bych to musel dělat takhle, ten zákryt, takže no, ten jeden řádek, jestli už tam naflákám těch šutrů, to už mě asi nespasí, co? A tady to tím osvítit můžu, jako. To zase jako jo. A takhle už ne, šutr. Tak, a teď to je jedna plošina. Zvěřilo to něco málo kolem staku, takže celkem štěráty v pohodě. To ty čtyři staky na to ještě dám. A sem dáme torči, tak to. Tak jo, a já to asi zase střihnu a ozvu se, až budu mít i tady ty ostatní další tři plošiny, takže... Čeká takhle ještě, dobré. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tu. Vychází nám akorát pěkně sluníčko. Jedět dolů? Jedět dolů, ale díky. No. Má to docela zajímavě takhle. Se možná takhle vyskrýnuju. Jo, to vypadá dobře. Tak, další náhledák do videa. Poslední dobou mám vždycky nějaký screen jako náhledák. No nic tak, či teďka už to vážně střihnu, už to nebudu prodlužovat a za momentík jsem tady. Tak jo, finišuju, stihnu jsem to ještě v tom samém dnu, kde je slunce. No prosím, takhle já mám to hotový, všechny čtyři platformy. Tak jo, teďka si půjdu dolů a skočím si pro ty trapdory. Snadně video, tak jo, či zase obnovu ty stopky. A to tam máme hotový. Je to celkem rychlé. Aktuálně mám nahráno, co je ta metodová? Tam něco je. Máme, vidíte to? Jako je těsně nad mojí rukou. No, ten dál teďka tady skočím pro ty trapdory. Mám jich tady stok. Pátek jsem to počítal, snad jsem se nepřepočítal. To vlastně na příčině toho, že oni vlastně budou do toho padat, to celý bude funkovat. Ty trapdory jsou tam docela důležitý. Když to fungovalo tak, že prostě tam šli sami po určitý době, teďka už tam prostě skočí po nějakým updateu, teďka už přesně nevím, jaký update to byl. Tak jo. Tak, tady si uděláme takovou vstupní plošinku nahoru. Tak se sem dostal. Skopu to. Tak pojď, a teďka jdeme pokládat trapdory. Říkám, snad jsem se nepřepočítal, když tak si dám port na souřadnice domů a udělám si. A ještě si je dodělám. A vlastně ty trapdory, abych to dopověděl, tak jsou tady z toho důvodu, že oni si potom budou myslet, že tam je pevný blok, ale on tam pevný blok nebude, spadnou do proudu, ten je sveze, ten je poveze do prostředí díry a tam zahučej dolů. Taky má nějaký změněný zvuk ty trapdory. Zkusím malinko schválně zesílit. A ještě to slyšet. Slyšíte? Takhle se dřív neozývá, dřív to byly jako dveře. Tak, až to máme dvě. A jak jo, přesně nám to jde, přepočítal jsem se, protože jsme spotřebovali půl staku a máme půlku, takže 16 jich potřebujete na jednu stranu. A to přesně máme 16, teďka na tu poslední. Vlastně je to 2x8, takže... To se začíná hrát nějaká hudba. Tak jo. Výborně. Teďka bych si potřeboval... Do prda! No tak jsme si teďka ukázali, jak ten mob bude padat. Kurní fyře, chtěl jsem říct, že jsem se teďka potřeboval zajít tady dolů a udělat si tady někde nekonečný zdroj, takže...
Tady malinko rozšíříme tady tu naši platformu. Tak to... A uděláme si tady nekonečný zdroj. Tady dáme pryč tu torč. Nevím, proč tady držím shift jako. Tak to, ať to popřípadně nezamrzne. Ale důvodu si sem rovnou plácnu a jdu dolů pro další. Mami? Teď ji máme. Paráda, on se tady samo zaplňuje, že tady nebude žádný proud, kde jsou tady. Výborně, ale není poznal, že jsem si nějakou vodu vzal. A přitom ji mám. Koní fixoval jsem si spletl díry, jsem si říkal, tak slezu si dolů pro žebříku a udělám si konečný zdroj dole. A ono bácelo. Ještě, že mám to feather folik, jinak bych umřel. A 21 levelů by bylo v řiti. Tak, takže tak. Nevím, jaký jsem tady skláně úrovni, jestli to tam může zamrznout. 98, to už asi jo, co? To už asi může zmrznout ta voda. To už by podle mě i chumelilo, si myslím. No. Jaj, taky. Malinko se teďka seká teda. Tak. Jedna voda, no to změně se nedějte snadu, že s tím budu muset takhle běhat. Čekejte, tak. To prdele už zase. Kurni fis, já už se tady na to vykašlu a tu díru asi zadělám teďka. Až budu zase nahoře, taky asi zadělám. A vykopu i zase, až budu to mít hotový, tady to. Jo, to udělám. Zadím, že takhle tam poletím ještě několikrát. A to nechci. Já je to teďka zadělám, už tady mám na to i připravený šutry. Tyhle to zase něco seká, tyhle, nechci 10 FPS. Tak jo. Mě to bychom se tady z toho zbázil, ne? No teoreticky, tyjo. I tady je nebezpečí, by to mohlo zamrznout. No nic, já tam zase nasekám tu vodu a ozvu se, až budu zpátky, takže to je zase takový nezáživný. Tak jo, jedno, a já tady jdu nahoru s poslední vodou už, tam teďka položit a... To už bych to viděl, takže já se tady ten žebřík už zakopu, protože... Tak, poslední vodu, hotovo. Dobré. No a teďka... Tohle... Zadělat tu díru. Tak. Teďka potřebuji nějak nahoru, pokud by to šlo. Tak, tak, dobré. Vykopat tady tu díru. Ne. Skryš. A hlavně tam nezahuče taky. Tak. Tak, tak, dobré. Máme jako poschodí. A teďka to tady zastřešíme. Dva bloky vysoký to tady budou ten prostor. Zničíme tady ty torče. A mám trávka může být hotová. Takže jedna, dva. Což vlastně umožní spawnování všeho kromě endermenů. Takže všechno kromě endermenů se tady bude moc už spawnovat. No tady jsem to ještě neosvítil. A teďka to vyzkouším, jak to bude. Jestli to pojede. Mohlo by, co? Mohlo by se mi taky něco podařit. Ne poprvý. Po dlouhý době zase. Když si říkám, že mě asi nevystačí šutry na tu střechu. Tenhle ten obvod to jako vyjde, ale ty šutry na střechu mě asi nevystačí. Protože to si již tak budu muset potom dolů hodit perlu. To už nějak vymyslím. Problém bude se dostat zase zpátky nahoru. Jsem možná mohl ty šutry si teďka, aby jsem to už potom měl z krku. Když jsem byl dole, no to už je jedno. Samozřejmě, jak jsem chodil s tou vodou, tak jednou byl lag, takže jsem spadnul a spadnul jsem až do moře, jsem mezi po žebříku, takže taková menší nepříjemnost, takže jsem nabral vodu z moře a kašlal jsem na to. No. A jíka nebyla, proč jsem se zvedl dolů. Takhle. Tak. A jdeme dělat střechu. Vlastně ta byla až tady na tom bloku, střecha. A budeme muset to svítit potom i tu střechu.
tom teoreticky, jak ty torče mohl tady na, tý, vždycky na těch plošinách už rušit, nad kterou dělám tu střechu. Už bych je tady mohl rušit, co? Ty torče. Takhle. Takhle. A ty torče chci. Tady není jiná. Prosím. Tady jenom jedna torče byla. A nic, tak to je jedno. Jasně, teďka tuhle plošinu zrušíme. Osvětlení a uvidíme, jestli tady třeba něco už spawne. Již uvažuji, jestli se zatím zapnu písku, že kdyby se tady třeba mě spawnul hnedka creeper, tak by se mohl část tým obtrapky stavět znova. Protože creepři jsou potvory a hrozně rádi bouchají. Počka, teďka ještě tady, hop, jedna. A poslední. No, víš, se mě nepřijde, tady je nějak moc světla. Nahoře. Víš, u nás by stejně potom muset ještě postavit nějakou plošinku, kde si budu muset propočítat, aby se tady oni spawnovali nahoře. A já jsem nemusel stát tuto úplně blízko. Tady se to budu muset tak ještě nějak promyslet, kde budu stát, aby se oni spawnovali. Pokud možno nějak tak relativně dobrým počtu. Dáme ty šutry, ty tady klidně nechám, ty se nespawnou. No, uvidíme, jestli tady něco naspawnuje. Mám za tuto obtížnost? Ne, já mám písku. Já jsem si říkal, že jsem se nemusel ani jednou dojíst. Já jsem si vlastně něco zkoušel v kreativu s tou obtrapkou, takže tam jsem hrál na peaceful. Já jsem si říkal, ty, proč jsem se nemusel ani jednou dojíst. No, tak uvidíme, jestli se něco spawnuje. Já jsem si říkal, jako vědomo, že já jsem ani jednou nemusel jíst. Jsem si říkal, ty, mám vůbec obtížnost? A co? Ne, mám jsem peaceful. Podle Minecraft Wikiny by tady ta obtrapka ještě měla normálně fungovat, tak uvidíme. Žádný update tam nebyl, takže by tady to nemělo fungovat už, takže... Jsem zvědavý, jo. Ale docela mě znervozuje, že ještě nic tady neslyším, že by tady bylo. Vychází nám tamhle sluníčko vzadu. Já to ještě tak rychlosti osvítím, dokud to vidím, kde je tma. Střechu musel svítit potom pořádně. A poslední stak. To mě nevíte, já jsem to říkal. Sakryš o kousek. To mě si tak doberu dva staky, jak už to po mně stačí bude, si myslím. Mám potom perly? Mám perly, aby jsem se dostal dolů. Skopu ten žebřík a uvidíme. Já ten skopu až na konci. Našel mi to, takže perlu, poslední, a pak mám ještě stak. Kde to je? Tamhle. Tak pojď, potom bude se narazit sem dostat nahoru. Takhle, mám jistotu a teďka odkud se mám trefit. Jaj, to je málo, sakra. A nic, tak musím na ten žebřík a nějak odtamtud. Pro případně, no to už se neprokopu. Počkejte, mám nápad, jak na to. Teď mě něco napadlo, ale... Upotřeba tohle.
Bre? Krajzej, kaká, zbytečně pejtová materiál. Ještě kousek. A tady si takhle vystavím sloup a potom to zase skopu až půl zpátky. Dobré, to by mělo stačit. Ještě kousek. Tak to. A potom to zase skopu až půl zpátky. Vrš, spawnovat, spawnovat. Tak, osvítit. Pořádě hlavně. No to ještě zkontroluji pomocí F3. Tak se ukaž. F3. A musíme sledovat, aby to někde kleslo na sedmičku nebo mí. 13, 12, 11, 12. Dobré, teďka ještě proběhneme tenhle ten okraj. A 8. Počkejte, tady je 8. Zase roh. 10, 9, 8. Tady někde. Dobré. A já někdy točím ještě video. Zase roh vlastnem. Počkejte, tady někde bylo 9, tady. Posledních 7 točí. Ne, tady ne. Tady. No, tak bylo 9. Když tady bych to vždycky nemusel, dobrý. Co je třeba tady? 10, tak to tady je. Tady 9, takže radši pro jistotu takto. Musíte to být fakt osvícený, ale jsem spawnoval na střeše a fakt v tom. Dobré, tak jo. Takže teďka skočit na to a trefit se. Dobré. Čekat, slíst. Dobrý, já toho Ios pochytám a co nepochytám, tak spadne dolů na tu lávku snad. Jak ještě daleko, tak to je dobré. Na žebřík. Dobrý. Hustý. Počkejte, já budu kopat dolů rovnou i ten žebřík. To je dobrý, já mám takhle svoji zám a kope to samo. Efficiency 5, prostě se kirka se pozná. Takhle, hlavně já se nepokopu na ten, na který zrovna jsem. No, když on by se asi nic nestalo, ale... No, ty a za dva díly jsme stihli postavit mob trafku, snad ještě bude fungovat. Možná něco spadlo dolů, ale kolik jsem toho? 34, tam určitě něco spadlo dolů. Tady si doberu vodu, zruším tohleto. Tak pojď. Dobrý. Tady třeba pán jsem torči. No. Kde vidím? Ečko, nula. Tam šám. Já jsem bavně teďka daleko si myslím. Já potom musím být nějak blíž tomu, jenom, že potom ještě tak budu muset ještě něco vymyslet. Tady to ještě klidně rozšíříme o trochu. Tady tu plošinu. Já mám problém s tím takhle to ještě o ten blok rozšířit. No, ale mám trapku, mám hotovo. Zapomněl obnovit stopky po tom posledním střihu s tou vodou, ale... Hlavně teďka už bude čas na ukončení toho dílu. A já tady potom ještě zůstanu a podám se na Vikinu. V jaký vzdálenosti od toho se má stát? Nebo bejt od těch spawnovacích plošin? Tak jo. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád se našeho dnes i přečtu. Dneska jsme toho stihli opravdu hodně, vlastně jsme dodělali kompletně celou mobtrapku a... Myslím si, že to vypadá celkem dobře, i ten kobl k tomu se docela sedí, asi ještě když tak takhle třeba udělám screen a dám jako náhle dělák tohleto. No, tak jo, a já se tam s váma pro dnešek loučím a zase někdy... Ahoj!